Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Ostravské ozvěny. Naším hostem je Martin Lukeš, se kterým probereme situaci v Baníku Ostrava před startem jarní části sezóny Fortuna ligy. Ahoj, Martine. Ahoj, zdravím, zdravím všechny fanoušky. Jak se těšíš po skoro dvou měsících se to zase rozběhne o víkendu? Musím říct, že se těším hodně, jako jsem hodně natěšený na na jaro a věřím, věřím že právě na že nás čekají jenom, jenom dobré zážitky a, a zlepšené, zlepšené, výkony baníku plus, plus více bodů a že nám bude baník dělat jenom radost. Obecně v té líze, na co se, od čeho máš tak jako největší očekávání? A tak jako na souboj, na souboj Slávy ze Spartu asi tak úplně se netěším, že to mě asi až tak moc nezajímá. Protože ti se o titul, ale, ale těším se, nebo největší očekávání mám od Baníku, který si myslím, že může směřovat e, směrem ke, ke čtvrtému místu, a což by zařizo, zařídilo nebo zajistěvalo účast pohárové Evropy a myslím si, že by to odpovídalo. Myslím si, ambicím a, a, a vlastně té, té síle baníku momentálně. No. V změně se udály určité změny, hlavně směrem ven z klubu odešel Filip Kaloč, odešel Ladislav Almáši, Tak jak, ty, jak tyhle odchody vnímáš? Tak obecně, obecně by bylo jak, asi úplně nejlepší, kdyby to z zůstalo pohromadě a, a jenom se třeba doplnilo, zvýšila se konkurence. Ale co se týče tady těch dvou, tak tak ty odchody asi jsou logické, protože, protože, jak Filip Kaloč, tak, tak Almáši nedostávali tolik prostoru. A když, když už ten prostor dostali, jak třeba ten Almáši, tak, tak, to prostě nebylo, nebylo to, co, to, co, to, co bychom všichni asi čekali. No, takže, takže ty odchody jsou logické. Věřme tomu, že nebudou, nebudou mít žádný negativní vliv na, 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 na mužstvo. A, a klukům, že se bude dářit, no, samozřejmě. Někdy to tak prostě je ve fotbale, v životě, že, že, že prostě ten, ta změna prostředí, odchod, odchod z, z, z prostředí, kde strávil nějakou, nějaký čas, tak těm hráčům může prospět a Filip Kaloč to Jenom potvrzuje, že momentálně v těch, v těch začátcích, v novém angažma se mu daří a přejme mu to, a, ale doufám, že to nebude mít negativní vliv na, na baník, no. nebo ne, ne, že tím baník nebude nějak strádat. No. Představoval jsi v určité fázi toho jejich působení v baníku, že odejdou na přestup hlavně Almaši do lepšího klubu za určitou sumu peněz, která, která, ten klub zase posune dál, takhle odchází na hostování a vlastně jako střídající hráči oba dva. Tak byla doba, kdy, kdy Almaši měl sezónu takovou, že, že o něj byl zájem asi jako jiný, že, že prostě byli schop, schopni za ně zaplatit, já nevím, jestli Slavě tehdy měla velký zájem, jakoby velkou částku. K tomu přestupu, ten přestup se nerealizoval, ale ale jako taky to je, prostě tak chodí v životě, v biznesu. Č další sezony nebyly tak úspěšné, takže, takže, asi je to logické, že, že přišlo, přišlo, nějaké hostování z nějakou obcí, nebo nevím přesně, jak ty podmínky jsou, ale, ale. pokud, pokud se mu tam bude dařit, tak určitě, určitě baník na tom může profitovat za rok. Že? Posílám jsou Matuš Rusnák a Kvadriadirán. Můžeš k ním něco říct, protože nepředpokládám, že třeba Slovenskou ligu by si sledoval, tak je otázka, co třeba víš o Rusnákovi. A Dedirán už v nějakou dobu v Česku působí. <laughs> a Dedirán e, trošku mi jakoby, e, nebo celou veřejnost, co, co, takhle jakoby vnímám, tak e, malinko, malinko, jsme byli zaskočeni z té lékařské prohlídky, kterou, kterou jakoby neprošel. A a trošku, trošku, jsme se obávali, nebo i fanoušci si myslím, nebo co vím, tak, že, že má kolena v nějakém nepořádku, jakoby, že tam je větší problém, no, že, že, možná zatajil, <laughs> zatajil, datum narození a, a má chrupavku třeba 40-letého chlapa, ale to si dělám jakoby legraci, tam nějaký problém byl, ale ale ukázalo se, že, že, to asi není jakoby neřešitelný problém. Realizoval se nějaký příchod jeho na, v rámci hostování plus, plus, plus obce. Uvidíme, jestli se prosadí. Viděl jsem ho v pár jakoby šotech, v Dohránu nějak nemám, nemám jakoby, jakoby úplně představu o tom, čeho je schopný. Ale když se vyhlídl Luděk Mikloško, tak určitě v něm něco bude. Bude určitě něčím zajímavý a, a, jenom je na něm, jestli, se jestli dokáže prosadit nebo být, být tak jakoby užitečný, aby, aby baník uplatnil tu obci. Co se týče Rusnáka, to úplně nevím, Slovenskou ligu nesleduju a nevím, jestli málo kdo asi. Ale, ale, určitě, když vezmeme příchody v létě, tak byly v drtivé většině přínosem, takže věřme tomu, že, že i Rusnák bude zajímavý pro baník, takže určitě to nebude, určitě to nebude hráč, který nestojí za nic. Že. Samostatnou kapitolu je Everton, tak co říkáš na takové po ty tanečky okolo toho posouvání termínu ze strany Slávie a vlastně pár dní před ligou nevíme, co bude. Tak Slavě spekuluje určitě, nejle, nejle, když, když jej nechce, tak, tak chce vytěžit, na, kohem, vytěžit s něj maximum že, finančně, že? takže, takže spekul, využívá prostě toho, toho, že může takhle spekulovat Slavě a, je to, jako by pro hráče to není úplně ideální, pro baník to není vůbec ideální, ale, ale zase, jakoby, pokud by měl skončit v baníku, tak si myslím, že by to bylo jakoby, v pohodě, protože, protože ho trenér zná, zná, zná jeho fanoušci, zná mužstvo, takže když neabsolvoval přípravné zápasy, tak v tom problém nevidím. No. Takže pokud by to dopadlo tak, že bude schopen nastoupit za baník v prvním ligovém kole, tak bychom byli určitě rádi. Baník začíná v Českých Budějovicích, což je na jedné straně e, zdanlivě ideální, ale taky trochu zrádné. Co myslíš? Já, určitě to může být zrádné, ale když to vezmeme, prostě karty jsou jasně rozdány. Baník tam musí vědět s tím, s tím, že přijmou tu roli favorita, ale, ale nic nepocenit, ale to, to podle mě trenér Hapal přesně ví, co hráčům vklouz do hlava a, a, je to jenom na nich, jak, jak k tomu přistoupí. A pokud přistoupí správně a, a budou mít správně nastavenou hlavu, tak, tak si myslím, že, že odejdou se, třemi body, ale jednoduché to samozřejmě nebude. Budějovice nedají nic zadarmo a budou, budou každý bod. To, to s, tím, s, tím, musí počítat každý, to je jasné. Jak skončí baník? Jak to vidíš objektivně i při síle těch soupeřů, které má okolo sebe? Já věřím tomu, že baník má momentálně jakoby kapacitu, sílu na to, aby, aby dosáhl čtvrtého místa a, a to si myslím, že by bylo v dané situaci jakoby velice, velice jakoby kladné, nebo mohli bychom tu sezonu hodnotit kladně. Protože myslím si, že opravdu na to má. Na druhé straně Slovácko je 8 bodů vzdálené, čtvrté Slovácko. Slovácko už já nevím, kolikátou sezonu vlastně z ničeho dokáže dokáže prostě bodovat a, a, a škrábat se, škrábat se směrem nahoru a, a opět zase je, o 8 bodů před náma, ale, ale nám třeba, nebo baníku takhle chybí, chybí těch 8 bodů, které mohlo mít úplně, úplně, volně, jako které se ztrácely úplně zbytečně a, a pokud se vyvaruje baník tady těchhle zbytečných ztrát, které na podzim byly, tak si myslím, že může to slováckou určitě dohnat a má na to. Myslíš si, že směřování baníku v té sezóně určitě ten první troj zápas během toho jednoho týdne, to znamená venku Budějovice, doma Plzeň, venku Boleslav? Určitě může, může rád velice jakoby, jasný rást té, té sezóně nebo tam z té druhé půlce sezóny, ale určitě to zase nebude úplně rozhodující. Jo. Pokud, pokud, získáme co největší počet bodů, tak určitě to bude obrovská výhoda do dalšího průběhu té, té půl sezóny, ale, ale když těch bodů nebude, já nevím, třeba devět, tak určitě to není znamení k tomu, že, se, že konec sezóny ten tříborový systém je, náhodou nahoru dolů. Takže myslím si, že, že dá, může, může, ty tři zápasy můžou určit jakoby, uh, hodně, ale, ale sezóna bude trvat jakoby, mnohem díl. Že? Já ti, Martině, moc děkuju za tvůj rozbor. děkuji vám za to, že jste nás sledovali a nashledanou. Nashledanou.